Holešticích máme už tradiční obecní bál, už v pořadí 10. Poslechu a tanci nám hraje skupina band z Kravaře. Dneska máme vyprodáno 180, tady máme návštěvníků, máme to i s kulturním programem. Čeká nás ještě srdíčkový valčík kolem 11. hodiny, už probíhá prodej srdíček, no tento oblíbený srdíčkový valčík, a zároveň probíhá prodej losů do obecní tomboly, máme celkem 92 velmi kvalitních cen, první cena je hi-fi věž, pak je to mikrovlnka, jsou tam vrtačky, ale taky vánoční ozdoby, krmivo pro psa, prostě jak už to bývá, všechno potřebné. Tyto ceny nám povětšinou věnovali naši sponzoři z obecních tady místních podnikatelů, takže přispívají nám k tomu a máme s nimi velmi dobrou spolupráci. A losování nejlepších 10 cen proběhne, takovéto finále proběhne až po půlnoci. A myslím, že ta lidé aspoň na ten obecní ples se těší, poněvadž má celkem dobrou úroveň, máme poměrně nízké stupně, vždycky u poklady máme takové překvapení, že ten pán dostane tu štamprličku a ta paní v dobrovodu dostane takovou čokoládku nějakou malou nebo nějakou čokoládový bombonek. Jsme rádi, že můžeme ty naše občany z Velký Oštic pobavit a jistě se vždycky na to těší. Myslím si, že zábava je tady velice dobrá, lidi se baví, hudba hraje velmi dobře, bar je velmi dobře zásobený, takže myslíme si, že si náš 10. jubilejní obecní ples velmi vydaří.